Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa, uh, si říkáte Marvexy, what's going on bro, co, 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 co se se děje, proč nevychází videa na tomto youtube kanále, proč se krát streamuješ na twitchi, proč vychází videa na tým sekundárním youtube kanálu, kdy mimochodem určitě spousta z vás nemá odběr, takže popisku máte link na Maroušku v kanál, každopádně, proč Marvexy na tvým youtube, na tým youtube, který ti živí, proč? Proč těm lidem, kteří ti dávají jídlo do úst, nevydáváš obsah? Proč? Why you do this? Dneska si povím, proč jsem měl vlastně nějakou tří týdenní pauzu na YouTube, uh, proč jsem nevydával videa a proč jsem si během toho stejně věnoval Twitchi a druhému YouTube kanálu. Je to asi tři týdny dozadu, co jsem na streamu oznámil, že jsem se rozešel se svým bývalou přítelkyní. A ano, rozešel jsem se se svou bývalou přítelkyní. Nemusíte se mě ptát, jak opice, desetkrát denně na streamech, na Instagramu, na Twitteru a v komentářích úplně všude. Ano, rozešli jsme se, rozešli jsme se v dobrým, to, jak ona se tím chová na sociálních sítích, necháme být, nemusíte mi to posílat, jo? Po našem rozchodu jsem byl o hodně víc šťastný, o víc nabitý energii, ale pořád jsem si skurvil extrémně spací režim, takže jsem spal třeba dvě, tři hodiny denně a tím pádem jsem byl hrozně demotivovaný do toho cokoliv dělat, ať už by to byl Twitch nebo nebo YouTube do Twitche, na druhou stranu mě aspoň tlačili keksíci, kluci z Cake screw, a tlačila mě do toho poměrně Teres, protože mě pořád psala, jestli spolu půjdeme streamovat ten stav, uh, jestli spolu spolu něco hrát, takže jsem se prostě věnoval Twitchi dál. A musím říct, že ten Twitch mě hrozně začal naplňovat energií. My jsme si na Twitchi společně vychovali, já a můj hlavní moderátor, tak jsme si vychovali fakt brutální komunitu. Když srovnám svoji komunitu na Twitchi zhruba rok dozadu, a srovnám svoji komunitu na Twitchi teď, tak je to ok extrémní skok, jako fakt extrémně rapidní velký skok. A je to podle mě mega cool, je to podle mě mega awesome. Jsem za to rád. Já můžu přijít na stream, můžu tam říct absolutně cokoliv, jako to, že jsme měli teď tu konverzaci o depresích, o sebevražděné na Xbaru, tak jsme to tam řešili i na mém streamu. Prostě ti lidi se mě tam zastanou, jsou tam pro mě, já jsem tam na druhou stranu pro ně, takže tam máme skvělou komunitu, která mě naplňovala brutální energii za poslední dobu, za což díkou, my uchodem můžete se stát součástí téhle komunity na Twitchičke, ty bylo Marvix, že streamujeme skoro každý den, streamujeme tam různorodé hry, ale nejčastěji asi CSK teďko. Prostě věnoval jsem si tomu Twitchi z toho, že mě vždycky někdo ukecalo to, ať si s nima jdu zahrát a automaticky jsem u toho zapínal stream. A jak mě to nebyl energii, tak jsem si na to poměrně zvyknul a rozhodl jsem se prostě tomu streamu víc věnoval. S tím, že jsem pořád neměl chuť a tendenci natáčet videa na YouTube, protože jsem se pořád necítil dobře a chtěl jsem být v té své komfortní zóně, což natáčení bývala dlouhou dobu mé komfortní zóna. Ale vzhledem k tomu, že jsem natáčel videa už 10 let, uh, tak mě to přišlo takový trošku demotivující. I don't know, ne nevím úplně, jak bych se k tomu len tom vyjádřil. Uh, prostě ne ne nebyl jsem motivovaný do toho točit na YouTube. Uh, YouTube je pro mě schopný vydělat mi násobně větší peníze než Twitch. A. Uh, nemám problém tady asi nahnat nějaké čísla, co jsme si ověřili, ale už, už, je to třeba pár let, co se nežinu za penězma, co jsou mi peníze poměrně ukradený. A nedávno jsem o tom mluvil na streamu a mluvil jsem a psal jsem o tom na Twitteru, pokud se nepletu, že mi přijde, že v poslední době jsem hrozně demotivovaný penězma a snažím se spíš dělat věci tak, aby mě to bavilo. Snažím se nebrát ani díly a podobně, protože když mám video, ve kterém mám spolupráce, tak mě přijde, že jsem v tom videu víc zdemotivovaný, než bych měl být. Proto pro mě třeba teď YouTube nebyl tolik motivující jako ten Twitch. Ty se na Twitch vydělávám řádově dost méně peněz, ale je tam komunita, která je tam pro mě. Mám tam prostě své marvoušky, které jsou schopni mě tam podpořit, kteří jsou schopni mi zvednout náladu. Když když to na YouTube, tak jako ano, můžete si pročíst komentáře, ale v ten moment, když jste demotivovaní a chcete natočit video, tak vy tam nemáte live feed komentářů prostě během toho, co natáčíte video, jak, jak, to máte třeba na Twitchi, kde máte prostě chat. To tam prostě nemáte a tím pádem prostě je to takový demotivující, prostě mluvící sám pro sebe, pak v to video editorovi a nebyl jsem úplně ve správný, ve správný módu tohle to, by zveřejňovat, věděl jsem, že bych do toho nedal všechno a věděl jsem, že by ty videa stály za v ten moment, protože jsem prostě byl demotivovaný na do toho točit nějaký videa. Uh, každopádně, už se cítím mnohem lépe, začal jsem hrozně moc na sobě pracovat, začal jsem na sobě pracovat uh, po, po psychické stránce, co nejvíc to jde, fakt jsem šel brutálně moc do sebe, zhnil jsem spoustu věcí v mém životě teďkom, šel jsem do sebe i po fyzické stránce, co znamená, že cvičím, což je pro mě pejný jak svině, protože jsem měl problém se zády a cvičil jsem dvakrát a moje záda mi možná schoří a zrovna dneska mě to fakt bolí jak čert, proto mám osobního trenéra, který mi bude pomáhat se zádama právě, Uh, co se týče mi psychické stránky, tak se snažím normálně spát. Uh, chodím k psychologovi, uh, ke kterému jdu mimochodem dneska, poměrně za chvilku, tak půjdu ještě k psychologovi. Uh, snažím se. Já jsem byl hrozný bordel, snažím, snažím, se udržovat si nějaký pořádek pokojičku, tak abych tady měl fakt jako útulno. A myslím si, že tím, že tady budu útulno, tak budu zase více motivovaný do toho, abych uh, cokoliv dělal. Takže to je další věc, který se snažím. Každopádně, co se týče vydávání videí, tak se ještě jenom omlouvám, že tři týdny jsem byl takový jako Dead YouTuber, I guess. <laughs> chtěl bych se do toho zpátky opřít, chtěl bych se do toho znova vrátit. Určitě máme námět na spoustu videí i díky tomu, že máme uh, teď spolupráci s Nintendem. Tak mám náměty na spoustu videí, budeme dávat třeba Mario karty na si myslím, že teď že už mám videí natočený. Uh, chtěl bych se věnovat YouTube zase, aspoň z části jako předtím. Aspoň teď, než trošku ještě přijde pořád. To nejúplně pozitivní období pro mě. Uh, kdo mě sledujete na Twitteru, tak víte, že to obdobíčko je takový ví, takže do té doby, než, než přejde tohle, to, to moje negativní období, tak bych se chtěl věnovat YouTubeu aspoň z poloviny, tak jako doteď. To znamená, že bych rád vydával 3, 4, maximálně 5 videí týdně, uh, s tím, že se do toho nechci tlačit. Prostě, když budu mít chuť něco natočit, když budu mít náladu něco natočit, nebo když budu mít náladu něco na Twitchi stříhnout, uh, tak do toho půjdu. Ale pokud třeba týden nevíde video, uh, tak se omlouvám. Ale prostě moje mentální situace není na tom úplně tak ideální, abych teďkům vydával daily abych do toho dal úplně všechno. Uh, nechci vydávat videa na YouTube, které budou absolutní trash, kde nebudu mít žádnou energii a budu tam smutné jen stav. To jsou prostě věci, které nechci. Kdybych grandil čísla, tak bych to asi dokázal překousnout, dokázal bych jít sám proti sobě a dokázal bych sám proti sobě bojovat při tom točení videí. Teďkom si říkám, že by nemělo asi smysl točit ty videa, kdyby, kdyby, tam nebyla ta pozitivní energie, kterou se snažím do těch videí dávat. Takže proto teď budu vycházet videa trošku méně a budu je točit jenom prostě, když budu mít fakt dobrou náladu. Protože jinak to prostě nejde, jinak ty videa budou stát totálně za a je to k ničemu, je to absolutně k ničemu. Bo možná jste se trošku zamotalo to, co jsem říkal, uh, každopádně doufám, že jste pochopili tu myšlenku, kterou jsem vám chtěl předat, doufám, že jste pochopili, proč jsem nevydával teď nějakou dobu videa, a doufám, že jste pochopili, jak to teďkom bude pár týdnů, lomeno měsíců dál. Samozřejmě postupně bych se chtěl vrátit do svých zajetých kolejí, chtěl bych streamovat na Twitchi pravidelně 8 hodin denně a chtěl bych vydávat daily videa, ale to je něco, na co se budu muset fakt hodně dlouho připravovat a budu na to muset chytit nějaký trénink, protože... To bude, to bude poměrně hard, nebudu lhát, nebudu lhát, budu muset uříznout další část svého osobního života, abych se tomu mohl věnovat, ale společně to zvládneme, společně to zvládneme. Na závěr bych chtěl říct, Maru, že vás mám mega moc rád, jste úžasní, a děkuji moc všem za úžasnou podporu. Protože budu, budu se teď kombinovat uh, takovým závažnějšímu tématu. Uh, pro mě závažnějšímu tématu. Protože není to tak dávno, co jsem mluvil na našem Kixbaru, což je naše pravidelná podcastová série s Kixíkama. Uh, tak jsem mluvil na Kixbaru ohledně depresí, ohledně mého pokusu o sebevraždu v roce 2000, 2018. Uh, od O doby mi psala spousta lidí supportive messages na Instagramu. Uh, spousta lidí mě tam podporovala, spousta lidí mi tam psala svoje zážitky, své negativní minulosti. I don't know, jak to říct. Uh, za což vám moc děkuji, protože jste skvělí, jste úžasní. Bylo pro mě hrozně těžké to říct a je tady fakt spousta lidí, která, který mě v tom, tom hodně podporují. Odkaz na to, jak jsem mluvil o těch depresích, já jsem vybral, vám dám do popisku. Uh, Budeme to dávat i na Cakes kanál a bude sem tam dávat až za dva týdny, proto v popisku budete mít teď reupload od nějakého random týpečka na YouTube, ale nechci to uploadovat já sám na svůj kanál, možná o tom budeme točit samostatný video, kde se o tom možná rozmluvím ještě trošku víc na tom Cakes a budeme to spolu trošku řešit a můžu vám i říct to, jak to vypadá, když chodím je psychologovi jen stav. Chtěl jsem vám prostě poděkovat, že jste tady pro mě, je to skvělý, jste úžasní, mám vás hrozně moc rád a uvidíme se nejspíš zítra. Doufám. Nejpozději později, později tři, jo? Slibu, nejpozději později tři. Mějte se krásně. Uh, můžete mě sledovat na tom Twitchi, Twitchička, Twitteru Marvex. Můžete mě sledovat na Dream kanále, na Marovouškově kanále. Můžete mě sledovat klidně i na Twitteru. Už mám link na dobovisku. Uh, mějte se krásně. Už mi se ní příště a zatím. Ahoj.